Ahoj, že zdrašu, dneska tam další video z Undertale. Ano, já vím, že točím bez stále videa z Undertale, ale já nemám absolutně z čeho točit videa. Fakt absolutně nemám nápady a toto je hra, která mě strašně baví a jsou na ní mega zvědavý, takže jdeme pokračovat. Ok, minule jsme skončili tady. Absolutně nic je toto za safe, a co je tady, toho jsem si minule nevšiml. It's not from Papyrus. Že Papyrus nám tady nechal nějakou zprávu. Fakt? Člověku, prosím, uši si tyto špagety. Malý, budeš vědět, ty špagety jsou... Co? Co mám tady robit, Strebars? To je mikrovlnka, okej. Okay. Zajímavé, jdeme dálej. Ne! Co je tady? Warning, dog Mari... Co? Prostě psí svatba. Ajaj. Ježiši Kriste, co to je? Bum. Však nic... On je slabý. Ne! Jak? Dobré. Bum. Jsme se spojili dost. Co je tady? Ok, odhrneš to. A co tu je? Já na to stále nevidím. Co tam je? Nevím. Ukaž. Krížek. Nic. Mám na to dostat ten sněh? Co to je? Bum. Nejde tam. Haló. Můžu na tém. Nevím, co se tady děje. Ok, kašlem na to. Půjdem sem. Co je tu? There is a switch hidden in the snow. Click. Is stuck now. Super, no. Výborný. Paráda. Čekaj, že bych otevřel hento. Oh yes, fakt že jo, co je tu? Asi nic, okej, nic tu není jo. Dobře, co je tady? Co to do prčic? Já jsem včera lekel. Co to smell? Where is that smell? To je zase ten dog, který nevidí, který vidí pohyb. If your smell... Identify your smell? Co? On hledá něco. Je to divný... Smrad? Robí mě to, že chcem ničit. Jo, zničit tebě. Dva! To je v ryti. To je v ryti, to se nedá. To nejde toto, nedá se to. Jak? Jak to mám urobit? Jak prostě? Nejde to. Zase tento útok. To prostě nejde, ale tomu se nedá vyhnout. To je nemožné. Tam reálně není žádné místo. Už jsem tomu nějak pochopil a ono je důležité totiž už aj tady v této části neútočit len, ale prostě se aj vyprávět. Prostě jsem týma... Trotlama, prostě se vyprávět. Co jsem dal roll around? The fuck? Boom. No. Weird pupy. Tak to se nepodarilo. Ale už měl se tam vyhnout. OK. Jelaj! Ježiši Kriste. No okej, okay, dobré, jdeme tam, má to tady celé zapísané, presný postup, jak, jich zabít. Okej, okay. Takže, včil. Resniv. Bum, to garesa. A dáš resniv. Okej. Okay. Tak. Kde se tady uhneš? Ok. Roll. Boom. OK. Znova resniv. Boom. No! Pet. OK. Já nevím, jak jsem se tomu vyhl minule, o? Tak. Dáš pet a znova pet. Pet. Ok. A znova pet. Pet. Nice. O, haló. Haló. To by mělo fungovat. To by mělo jít.
nejde. Jo, už! Co? Pet? Haló? Resný? Fajn. Tak mi ho dorytí. Ček. Tak mi ho dorytí. Ty vole, Pet, já že smrdím dobré, ale stále já nejde prostě... Ty vole, to je sračka. Jenom je fajtovat, vole. Já si to už serem. Už vím, jak se uhýbat. Takže ti to může srat. Tak to. Boom. Perfektně. Ježiši, jak se na to může vysrat už, ty vole. Sračky, demetné. Všecko. Toto. Nefunguje to absolutně. Robím přesně to, co na videu. Ani hovno. Musím já vždycky tu hru, každou hru mít úplně jako inačí. A nikdy mi nemůže fungovat to, co vidím. Ty vole, to už není normálné toto. Vždycky musím mít nějakou dodrbanou hru a nefunguje to. Zastavím to blbec. Hoj už dorit, já si jich zabiju sám. Bez těch krečí blbých, prostých. Já se prostě budu iba učit, jak se vyhýbat tým útokom. Jen to je zbytečná hovadina. Stará mi nikdy nebude nic fungovat, tak jak má správně. To jak jde rychlo? To co je? To co jde tak rychlo? Haló? Pojď, prosím. Jo! To nemyslíš vážně, to fakt dál. Kámo, dobré, no. Co je tady? Turn every x into a nula. Then press the switch. Co? To je papyrus. How did you avoid my trap? And more importantly, is there any left for me? What do you tell papyrus about the shit? Ate it. Well then, message of papyrus will make you a pastor for everyone. No dobré, ale jsme s tím nepomohli, jak si starý tým do ty vole. Dobre, no. Ale jak mám x-ko urobiť do nuly? Ježiš Maria. Jo, dobre, to sa odrondí, toto je jednoduché. Boom. Ježiš Kriste! Jsi sprostý. Boom, jenu takto. Ej, možné. Výborně. Paráda. To bylo lepší, než jsem si myslel. Ježiš, co je? Nevím, co chce. Ježiši Kriste. Human, how do I say this? You are taking a long time to arrive, so I decided to improve this puzzle. No, moji ty vole, není vybráche, tady naokol. You solve this, then we can both proceed. In a well, I feel. Ježiš, co mi stále vykládáš, mě to nezajímá. Turn every x to nulo, ten press the switch. Tady pomožeš? Albo tady budeš bez stát, jak si říkal. Pasuje se. Boom, boom. Boom. Počkej, to musíš jít nějak logicky tam na to. Počkej, to jsem měl... Jestli tam všude dostanu. Počkej, takto. Tak. Oh yes. No ale hned to už jsem pokašoval. To musím nějak vypočítat si. Tak počkej, jak na to půjdu? Půjdu sem, takto, tak... Ne, počkej. To nepůjde. Ne, takto. Tak, což je takto. Krížek, to je krížek, tež. To nejde. Co mám robit? Já nevím, tak počkej. Toto vynechám úplně. Toto prostě takto prejedu. Toto tež. Potom půjdu sem. Půjdu takto. No, takto. To sem urobím toto. Jo, to si budu muset obejít zase. Bum. Počkej. Jo, počkej, takto. A mám to, nice. Výborně, ok, to bylo zase lehčí, než jsem předpokládal. Boom, výborně. Wow, you solved it. And you did all with help. Well, I'm impressed. You're more scared about puzzles like I do. Well, I'm sure you loved the next puzzle then. Ježišmarja, zase tam bude nějaká ona. Dobrá, no, super. Můžeme jít? Dobrá, no, ukáž. Dobré, jdeme. Jo, sans tu je. Co ty chceš? Good job on solving so quick. Dobrá práca, že prostě jsem to vyřešil rychlo. You didn't even need my help, jo, nepotřeboval si ani mou pomoc. Jo, která je dobrá, protože já...
Miluju robení absolutně ničeho. Ježiši Kriste, svíč tu bude. Určitě nějaký. Či nebude? Jo, se tím mnoho všimla, že jste tam měl kurzor, cestu, obrazovku. Minule, tak čuji jsem tam pryč. Ok. Ajajaj. Hej. It's the human. You're gonna love this puzzle. A bylo to urobené... by... Dobrý doktor Alfis. Vidíš ty to, nevím. Raz... Draw it, they will paint to change color. Each color has a different function. Red tiles are impassible. Impassible, co to je? You cannot walk on them. Yellow tiles are electric. They will electric you. Green tiles are alarm tiles. Rest on them, you will have to fight a monster. Orange tiles are orange scented. They will make you smell delicious. Blue tiles are water tiles, swim through if you like, but if you smell like oranges, they, jo, also if a blue tiles next to eye, yellow tiles will water house up you, no, purple tiles are slippery, you will slide into next tile, soap smells like lemons, which, ten, pink Chinese, step on them all you like. How was that? Understand the explanation? Of course. Great. Then there's one last thing. This puzzle is entry random. When I pull the switch, it will make a puzzle. Then has never been seen before. Not even I will know the solution. Nehy, get ready. Co? To bylo dobré, no? Co je? Actually, the spaghetti from Eri, it wasn't too bad for my brother. Since he started cooking lesson, he bring a lot. I bet he keeps it up next year. He's even make something edible. Super dobrá. To bylo všecko reálně, já jsem jíba počkal si. Ježi, já jsem se už ulechil. Toto. Ray of dog. Please pet dog. Mm-hmm. Tady máme safe. Ale budu ještě pokračovat. Broken down. This is simple feels. Termination. Safe. Koko točím? 30 minut. OK. Myslím, že můžeme chvilku ještě pokračovat. Takže. Co je toto zase? Sand. Co to je toto za věc? Ok, to je zajímavé. Hell ne, to mi neříká toto. Že reálně budu muset... Kámo, to ok. Počkej, to bude jednoduché. Půjdu sem. Potom půjdu tam hore. Potom půjdu sem, potom půjdu tam dole. Potom půjdu... Ne. Ježiši Kriste, proč jsem vyšel do ryti tam? Jsi prostý. Na toto se chce šlápnout, no. To bylo jednoduché. To bylo jednoduché. Co to je? Co to bylo na hlavě? Co je tady? Já tam radši nepůjdu, my se tam nechci. OK, co je tu? Sans! Nazdar, co je? Nazdar. Co to je? To? OK, zajímavé. Co je tu? Co to je? Se bojím. It's a door. To je všecko? Je tady barák dole. To je prostě konec útesu. OK. Je dole barák.
Zňanil vyšel. Ten. Z toho barakoně to vyšel a zalézal zpátky. A zavrel. Zajímavé, dobré. Jinak, co jsem se dozvěděla, tak je to, že jsem tu trotlicu nemusel zabíjat. Já jsem rád nemusel zabíjat, kámo. Já jsem mohl nějak dohodnout, že jí povím joke a budu se jíba vyhýbat a také. Prostě, co si. Jaj bože, takže asi tak, no, co je tady? Uf. A to tajný doghouse. A? Co toto? I co snou pov. Že jedno, and this is however it's snowpuff. Jedno, surprisingly it's a snowpuff. It's a really snowpuff? Snowpuff. Počkaj, pýtal sa, co keď to něco bude? There's... Já sa nedíkal. Okej, okay. Nedal nám to nahoru do inventára. No, idem. No je. Ok. Co tu? Dogo! Ježiš, naozaj, já mám taký hrusný pocit, že ho budu muset zabít. Ježišmarja. Toto je... Na tuto čas jsem se extrémně těšil. Ježiš, na tuto čas jsem se extrémně těšil. Já si počkám, až to bude modré. Co to bylo? Ježiši Kriste, dobré, no. Bum. Aj, 80 expů, 60 goldů, kámo, za nic. Dobré. OK, tu je most, on se proborí ten most. O co? Fuj. Toto je hnusný pocit, ale taky divný. Ak máš výhled? Ježiši, co to zase je? Human, člověku! Toto je tvoja finálna a moc nebezpečná challenge. Behold, Gator of Deadly Terror. Temper stall! When I say the word, it will fully active. Cannons will fire, spikes will swing, blades will slice, each part will swing reality up and down. Only the tiniest chains of factory will remain. Are you ready? Because I'm about to do it. Well, what's the hold up? Hold up? What hold up? I'm about to activate it now. That the central look very activated. Well, this challenge it seemed maybe too easy to defeat the human with. Yeah. Nemůžeme použít tento jeden. Já jsem skeleton se Stardandama. Moje pucle jsou very jsou moc férové. A moje trapky jsou vždycky upečené. Já i ty špagety, ano, to byla trepka. Ale tato metoda je moc direktná. Ne žádná class at all. Away it goes. Tak moc dangerous. What are you looking at? This was entering a decisive victory for Papyrus. Ne? Jdeme dále. Co mi poví tentokrát? I don't know what my brother is going to do now. If I were you, I would make sure I understand blue attacks. Co? Čeho? Čeho? Ježiš, zase ty blue attacks. Welcome to Snowdin. Shop? Safe! Paráda. Ještě předtím, než použiju ten safe, tak si něco ne. Box. Tam rád nic není. Co je Inna? Nemůžem nic. Welcome to Snow Inna. So is Premier Hotel. One night is... Well, feel free to come back anytime. Dojdu. Si píš, že já raz dojdu. A to si nechám na další díl. Asi tak. Oh.
To nějaké dlouhé je toto ale. Jinak to co? To co, co tu je? To je po domácku vyrobený filtr. Taký experiment, že či to bude aspoň trošku fungovat, že si to něco mám. Ale ok, ale hodně, pokud se mi to nebudeme říct, že to like, odběr, budu verset, uvidíme se, držete se tím, čus.